ročník, dali jsme to dohromady zase se Soza, protože první byl super, takže jsme se to rozhodli zopakovat, dát příležitost dalším lidem, kteří můžou načuchnout novým věcem, nové kontakty, nové písničky hlavně. Toto na Slovensku chýbalo, že sa stretneme nielen zo Slovenska umelci, ale že Soza pozvala aj interpretov a songwriterov z celej Európy a ešte dokonca aj z Ameriky niekto došiel. In sometimes very unusual and interesting groups we create music that pushes our boundaries and we create something completely new. Good vibes, good people, great place, you know, good food. Ráno sa všetci vždy stretneme v takej spoločnej miestnosti, kde organizátori povedia, s kým vlastne budeme v tíme, a to je tá najzvláštnejšia časť celého dňa, pretože všetci sú veľmi v nápätí, že s kým dnes budem tvoriť. Liptovský dvor a Liptov obecně je krásná část Slovenska a pro mě to dávalo strašně velký smysl to udělat někde, kde to prostředí prostě lidi strašně motivuje a inspiruje. Řeka za chatkou, říčka před chatkou a jezírko kousek od chatky. Všude je voda, já mám rád vodu a mám rád dřevo, takže tohle je pro mě naprosto ideální prostředí, kde něco tvořit. Ja som presvedčený, že to prostredie je silný faktor. To sú také tie malé veci, ktorým nevenujeme pozornosť a vo výsledku sú to veľké veci, ktoré sa na tom podpíšu. The noises you hear is mostly like rivers and birds and two giant dogs. I mean, one small and one giant dog, but they are very cute. Znie to celkom náročne stíhať totálne od prvého nápadu vlastne zrealizovať jeden kompletný song. A tu sa mi to potvrdilo, že sa to dá, keď nájdeš tých správnych ľudí. Slovak people, they're super open. They have a very broad mindset when it comes to making music. It's very modern in the way they think. Být v místnosti s lidmi, kteří jsou takhle extrémně talentovaní a šikovní a nápaditý, tak vlastně vzbuzuje i ve mně nějakou inspiraci, o který jsem třeba nevěděl, nebo bych na ní nepřišel sám. Muzika je univerzální jazyk, který spojuje duše dohromady. Listening session je nejlepší část dne pro mě. Najednou si to všichni můžou společně poslechnout. Aj to nás veľmi naplňa, že môžeme počuť, čo kto vytvoril a inšpirovať sa navzájom. Pri každej tej listening session večer, čo sme mali, tak to bolo na vydanie rovno veci. To boli fakt neskutočná kvalita. Kind of wide range of genres as well. I'm definitely planning to come back to finish all of those songs and yeah, get them into the world. Kvalita písní je 359 000 z 10.